Kateřina Vávrová dokončila své semifinále na 8. místě, tak jak byste zhodnotila ten dnešní den? Mně osobně se běželo dobře, takže zas proti vítr 2-2 a já už nevím, co na to mám říct, protože v rozběhu mi foukalo taky dost proti. Čas nic moc, čekala jsem toho víc, vůči tomu, jak se mi běželo dobře, nepřišlo nějaký problém, ale vítr zase si dělá, co chce, no, se mnou. Vy jste drobnější postavy, tak nevýhodňuje vás ten vítr trošku? Prosím? Vy jste taková drobnější postavy, tak jestli vás ten vítr třeba nevýhodňuje oproti ostatním, jestli to fakt pocitujete, nebo vůči nebo tomu, ne? Že když se pojádám na ty holky kolem mě, tak jsou to takový prostě baby, no. Jako možná jsou trochu v nevýhodě, ale třeba se to změní ještě. Co vás tady, kdo se to ještě čeká? Co mě čeká? 200 metrů. Zítra mám rozběh. A pak štafeta s holkama. Krátka. A který z těch závodů se těšíte víc? Tak jelikož nám loni štafeta nevyšla na světě, tak asi na štafetu, protože doufám, že si to spravíme. Děkuju a hodně štěstí. Děkuju.